My bychom chtěli poděkovat Elišce za ten super úkol, už jsme na něm trošku zapracovali, takže slova k naší písničce už máme, teďka vyrábíme nějaký hudební nástroj, kterýma to taky zahrajeme a pustíme se asi do toho za chvilku. Tak já kromě vytříbeného zpěvu budu hrát i na tady tu skvostnou žábu. Já mám prosím pěkně kámen, na to velký kámen a k tomu trošku menší kámen, no a na to budu hrát. Je to hodně variabilní a protože to má takových moc možností, jak na to hrát, tak do toho možná ještě budu radši pískat, aby to bylo trochu veselější. Takže já dneska hraju na tuhle skvostnou bicí soupravu a bude to fakt nářez. Dobrý den, my bychom vás chtěli přivítat na našem koncertě Kámen u dvou klacků a chtěli bychom vám zahrát naši novou písničku s názvem Příroda. Raz, dva, raz, dva, tři, čtyřka, brzo z rána, kákala mě brána, já jen seděl na židli, mém červeném obydlí, i nehle dám kapesník, to je teda zábava, na stole jen tuško, kniha a z motorky náprava. Poté startuji své auto, hobek, který čepicí, pro kapesník musím zajet, jsem jak praštěn stolicí. Rána na to z vrchu kouká, smije se mi ze stromu, už zastačí další bobek, jen odvrátit pohromu. Doufáme, že se vám náš nový single líbil a tímto bychom vás chtěli pozvat na další pokračování našeho turné, které se uskuteční 23. srpna zde u dálnice na D1 v našem areálu. Vstupné v předprodeji 3200 Kč, všechny vás tady rádi uvidíme, takže 23D1. Díky. Vidíme se. Ano.